Ahoj, vítejte u dalšího bonusu podcastu Problém prvního hráče. Já jsem David a provedu vás tímto krátkým bonusem o hře Moskožrout neboli Mindbug v angličtině. Se mnou je tady samozřejmě Petr. Čau, čau, čau. A Ondra. Mosky, my chceme mosky. Ahoj. Každý má jiný vkus, nikoho nesoudím. Kdo mozek nemá, chce novej získat. Ano, přesně tak, Moskožrout. Tak hra Moskožrout je nová hra od Richarda Garfielda, nebo je to jeden z autorů. A také je to autor legendárních magiků. My jsme si tuhle novinku, kterou k nám přinesli Rexry, vyzkoušeli, a dost nás bavila, a proto jsme si řekli, že pro vás přineseme aspoň tady ten krátký, pár minutový nebo pár desetiminutový bonus. K té hře bychom řekli asi to, že je to karetní hra. Každý hráč hraje. Je to hra pro dva, takže duelovka. Mírně se vracíme k našim předchozím tématům. Je to hra plná rostodivných monster. Řeknu vám jenom pár krátkých názvů, jako Triskomár, obrněný škorpion, Klichvář, ob, Bíčí zápasník a Klokanosaurus Rex. Ještě třeba Hladová bečka. Já jsem měl Mumio Chobotnico, Krabo Žeralo Kopes. To je taky dobrý, anebo Žirafodil. Já myslím, že kluci z Rex Hersi jako vyhráli při těch překladech. Určitě, určitě. A každý z vás je tady jeden balíček karet, ten se zamíchá. Oba hráči se doberou 10 karet, z těch si pět naberou do ruky. A každý hráč má tři životy a vy se snažíte z protivníka ty jeho životy vytřískat. Jsou tady dvě akce, co můžete vykonávat. Buď si vyložíte jednu kartu z ruky, každá karta má ve vrchní levé části sílu, je tam název té karty a ve spodní části máte efekty dané karty. Jo, ty efekty si, prostě si k ním něco řekneme, ale první si řekneme nějaký krátký dojmy k tomu. A tou druhou akcí, co můžete dělat, tak je aktivovat uh, jednu jedno z těch monster, jedno z těch karet, co máte ve svý před sebou a zautočit s ní na vašeho protivníka. Ty karty, jak jsem říkal, uh, při útoku ty monstra mají uh, spoustu efektů a samozřejmě ta příšera, která má větší sílu, tak v tom souboji vyhrává. Ta, co byla slabší, tak tady na odkládací hromádku pokud se nemůžete bránit nebo nechcete, tak si odečtete jeden život. My jsme si zahráli partii každý s každým. Navzájem jsme si fandili, Petr dokonce řekl, že by to byla skvělá hra na komentování. Na živý přenosy? což my jsme mu odkejvali. Možná by bylo dobrý tady říct posluchačům, proč vlastně ten bonus točíme. My jsme si tu hru zahráli jen tak jako před podcastem, aby jsme se naladili a vlastně nám to přišlo natolik zajímavý, že jsme řekli, že to ani nebudeme stekat do toho dílu, který chcem točit, protože by jsme tam na to neměli moc prostoru a řekli jsme si, že tak se o tom pojďme pobavit mimo, takže už jenom z toho, jako můžete usoudit, že nás to, nám to přijde vlastně docela zajímavý. Ale jsme se u toho pohádali, já jsem nedokázal sníst svůj potupnou prohru, ale pak jsem si trochu z, zpravil žáhu na, na Davidovi, který jsem ne, já musím říct, že si ta hra to zaslouží. Já myslel, je? že jsi spravil žávu na tom stole, do kterého si fláknul pěstí. No tak já jsem racionální člověk, který řeší problémy násilím, ale, <laughs> ale to ne. Já jsem chtěl říct, že ta hra je uh, zajímavá a hned mě chytla, nebo hned nás chytla, ale je teda nutný říct, že je opravdu krátká. To jako je 10 minut, opravdu není údaj, který by byl přestřelený. Ano, to má k pravdu. Ano, Al Al Alby Hulk a běhal Uh, Ta hra mě taky přišla zajímavě ilustrovaná. Přišla mi tam zajímavý ty názvy těch monster, ale co mě teda přijde není úplně nejzajímavější, že je to vlastně taková poziční hra, že neřekli jsme tu důležitý, ten důležitý twist, který v té hře je. Máte dvě karty Moskožroutu, který můžete aktivovat kdykoliv, když soupeř vykládá kartu. A tu kartu mu prostě jednoduše ukradnete. Ale nemůžete si to krás navzájem. Nemůžete na tu kartu, co vám někdo ukradl Moskožroutem, zahrát znova Mosko a vzít si zpátky. Jo, a to je vlastně hrozně důležité, že se tomu nedá prostě bránit. Máte v ruce kartu, říkáte si, ty teď ji vyložím a to mi vyhraje hru. No a pokud si toho ten protihráč čimne, tak vám ji sežere a máte smůlu. Takže vy přesně musíte u toho třeba i trochu blafovat, vyložit třeba nějakou kartu, která vypadá hodně silně, nalákat z toho protivníka, aby na tom vyplácal svého mozkožerouta a ty svoje nejlepší karty třeba zahrát ve chvíli, kdy už žádného mozkožerouta nemá. Takže tady ten twist je to, na čem ta hra stojí a myslím si, že to je hodně, hodně zajímavý. Mně se třeba hrozně líbilo ty efekty, co ty karty mají, protože těch efektů není tolik, jo. těch efektů je dohromady pět. Jenže ono vám to umí tak strašně zavařit hlavu. Je tady efekt jedovatý, to znamená, že když zautočíte na jedovatou kartu, tak i když v tom souboji vyhrajete, to znamená, vaše karta má větší sílu než ta soupeřova, tak stejně dostanete zranění a tu svoji kartu musíte vyřadit. Pak je tady karta lovec. A ta vám určuje, že když na vás někdo zautočí, tak vy si, vyb... respektive když obráceně. zautočíte s kartou lovce, tak určujete protivníkovi, kým se musí bránit. Protože normálně si ten obránce vybere sám kartu, kterou se bude bránit. A tak vám třeba může vyřadit i silnou kartu. Tady jsou třeba karty s číslama od ní do deseti. A i tu desítku vám dokáže zničit tou nejslabší kartou, když je třeba jedovatá. No a pak je tady třeba efekt nenápadný. A to je dost nepříjemná karta, protože když je karta nenápadná, nebo ta potvora, tak vlastně ona když se brání, respektive když zautočíte, tak uh, tato karta jde zničit jenom jinou kartou, která je nenápadná. Žádná jiná příšera na ní zautočit nemůže. Ne, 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 takhle to není. Zautočit na ní může lovec, který si ji může přímo vybrat. Tak, to je pravda. Ale, ale bránit se jí může pouze jiná nenápadná karta, což je právě ta nepříjemná Jo, To věc. je ta nepříjemnost. Takže ona vám vlastně, vy když nemáte kartu, když na vás zautočí nenápadná, tak se nemáte jak bránit. A musíte si odebrat jeden život, což je dost nepříjemný tím, že máte jenom tři životy na celou hru. No a předposlední efekt je odolný, to znamená, že když dostane ta karta ránu, tak se otočí a má pořád jeden život. To znamená, že i když dostane ten jedovatý efekt, tak vám ještě pořád v nějakém stavu žije. A poslední efekt je zuřivý a to znamená, že ta karta, který, když zautočí a má efekt zuřivý, což je třeba býčí zápasník, tak okamžitě zautočí ještě jednou. Takže ta karta vlastně útočí, ten, ta nestvůra útočí dvakrát. Ale je tam podmínka, že musí přežít ten první útok. Samozřejmě, teda no, to má Ondra pravdu. No, by se stalo, že právě ten jedovatý by ho zabil a ten zuřivý by už neutočil. Já ještě musím říct jednu věc. Nemáte moc kontrolu, vlastně nulovou kontrolu nad tím, jaký karty vám přijdou. Ten základní balíček, který máte k dispozici, je 52 karet, ale z těch si vezmete jenom 10. To znamená, každá hra bude trošku jiná. Podle toho, co vám přijde, můžou vám některé karty přijít několikrát. A v tomhle tam je ta hra zajímavě definovaná, zvlášť pro koncovku, kdy vy už od nějakého bodu tušíte, že to nemáte šanci vyhrát, protože prostě v té hře je jen omezený počet karet vy i soupeř máte omezený počet karet. Často se tam pracuje i s odhazovacím balíčkem, takže se ty karty vrací do ruky. Hodně efektu na to tam je uspůsobený, ale vy už prostě tušíte, že už to nevyhrajete. Je asi možná dobrý prohlásit konec, balíme to a hrajeme znovu. Takže bych určitě tu hru doporučoval, vzhledem k tomu, jak je krátká hrát na třeba dvě vítězství nebo tím systémem dvě, tři vítězství. Ty první dvě části té hry, start a prostřední fáze, jako extrémně zábavná. Ten závěr je, že máte třeba vyložený 10 karet, krásně jste jako přemanévrovali nepřítele nebo protihráče, ale můžete utočit vždycky jenom jednu kartu. To znamená, najednou prostě není kam. Může to chvilku trvat. Petře, jaký ty máš dojem takhle z té hry v té v koncovce? Je to vlastně tak, jak říkáš. Tam se přesně v jedné hře stalo to, že já jsem neměl žádný karty, Ondrej jich měl vyložených hromadu, ale já jsem pak vyložil jednu kartu, kterou on nedokázal ničím zničit a byla to pro něj koncovka, přestože prostě měl víc karet a vypadalo to, že jako je na výši, tak prostě prohrál. A vlastně podobná situace byla, když jsme hráli s Davidem, že já jsem zase měl tu nenápadnou kartu a on prostě neměl už nic, čím by se jí ubránil. A to byl prostě pro něj konec. A tohle mě ale zas tak nevadí, protože ta hra je rychlá, jak si říkal. Ale co mě se na tom líbí, když jsme to hráli jako ty první dvě hry, tak jsem si říkal, ty nějaký karty jsou prostě lepší než jiný a mám smůlu, těch deset karet, který dostanu do ruky, budou prostě jako horší a prohraju. Ale nakonec si říkám po těch několika hrách, že opravdu i tu nejsilnější desítku může vyřídit nejslabší jednička, stačí, že je jedovatá. A tím, že já sám si urču, čím se bráním, tak i ta nejsilnější karta je vždycky v ohrožení. A to mi třeba přijde jako hezký. Takže přijde mi, že ty karty se navzájem dost dobře vyvažují a vlastně tady ve výsledku nejsou čistě dobrý karty a čistě špatný. Tady je třeba super, že ještě krom tady těch schopností mají ty karty ještě další efekty. Některý jsou při příchodu, některý jsou v útoku a některý jsou při porážce v tom souboji. A třeba to může být to, že hned při příchodu zničíte nepříteli nějakou nestvůru se silou 7 a vyšší, nebo si doberete karty, které máte v dobíracím balíčku zpátky do ruky. Nebo třeba v útoku musí protivník odložit jednu kartu, když prohraje, respektive takhle, když zautočíte, tak protivník musí odložit jednu kartu. Nebo jakmile porazíte nějakou nepřátelskou nestvůru, tak můžete porazit ještě nějakou další. Jo, těch efektů, nebo můžete ukrást protivníkovi karty z ruky, těch efektů je tam strašně moc. Já bych řekl skvělý efekt, že prohraješ, že vlastně pošleš kartu zemřít, ta. ale něco ti to dá. Jo. Je, to, je to hrozně, my jsme si říkali nejdřív, o, to je takový jednoduchý, bude to rychlovka vybíjena, a pak jsme zjistili, že vlastně pět efektů a pět schopností na kartách a k tomu ty efekty dodatečný, takže vám to umí úplně neskutečně zavařit hlavu a zahrát to úplně perfektně. Nebo vytěžit z toho tahu maximum umí být docela slušný moskovar, protože vy se snažíte skombinovat sílu útoční karty, k tomu ten efekt nebo tu její schopnost a k tomu ten dodatečný efekt, buď v té fázi příchodu, a nebo potom vybrat správnou kartu, se kterou zautočit, abyste tomu soupeři buď vyštípali nějaké karty z ruky, anebo třeba tam je efekt, že mu snížíte, když vyhráte v souboji, tak mu snížíte životy na jedna. A to může být taky velmi nepříjemný. A životy můžete i dobírat pomocí těch karet, respektive se uzdravovat. Takže opravdu ještě vlastně musíte přemýšlet nad tím, že když zahrajete dobrou kartu, takže nechcete, aby soupeř zahrál toho mozku, žroutá, šlohnul vám Sklo by to všechno dohromady je takový Moskovar, ale zábavný Moskovar a bude vás bavit to kombinovat a objevovat. Já musím říct, že je tady jedna věc, která mě na hrách obecně baví, a to je taková ta psychologie, která se přenáší z jedné do druhé partie. Třeba uh, tady Petr s Davidem hráli, tam byla ta karta, byla to nějaká fretka, která útočila, jakože vypadala jako slabá karta, ale měla tu plíživost a vlastně se stala takovým jako etalonem pro tu druhou hru, kdy David byl celý šťastný, že tu fretku vlastně má a že teďka udělá ten samý efekt. Není to plíživost, ale nenápadný. Je to nenápadný. A já měl fretky dvě dokonce. No jo, jenže já jsem měl zase jako jinýho plíživýho, nenápadného, nenápadnýho. nenápadnýho a který byl silnější a tím pádem najednou tady to jako padlo, jo? že ta zaměření se na tu fretku, která v té předchozí hře byla naprosto vítězná karta a teď vlastně jako neudělala moc muziky, je to takový jako zajímavý. Tady ta psychologie, která se přenáší ze hry do hry, mě vždycky hrozně baví. Je to vlastně ta poziční hra, jak si říkal, mě tohle to hrozně připomnělo i takovou tu základní výměnu jako ve hře v šachy, že jo? kde prostě se snažíš dostat do nějaký situace, ze který už se ten protivník nevykroutí. Jo. To znamená najít ten správný moment, kdy zahrajou tu správnou kartu nebo správnou schopnost a ten protivník řekne, hm, konec, pokládám, prostě už nemám šanci. A to, to mi na tom teda přišlo jako moc hezký. Ono tam funguje i ta psychická hra. On to tady říkal Petr, že to je trošičku jako v pokru, kdy vy vlastně se snažíte i hmm. blafovat, protože třeba Ondra už jednu chvíli myslel, že jak mě má strašně na lopatkách. Já si schovával jednu poslední kartu, už to vypadalo, že nemám absolutně žádnou šanci. No a pak jsem tu kartu zahrál a tam mi umožnila dobrat si do ruky všechny svoje karty z dobíracího balíčku. Takže já jsem si nechal všechno pozabíjet. Zabil jsem mu, co šlo. A počítal jsem s tím, že budu mít ještě plnou ruku karet, který budu moc zahrát. Akorát jsem pak zahrál chybu, takže mi to moc nepomohlo, ale vzal jsem mu docela vítr z plachet a byl docela překvapený. A zase, musíte počkat, než mu dojdou mozkožrouti, protože kdybych to zahrál dřív, tak mi tu kartu může sebrat a měl by on. No, to je přesně v tom ta psychologická hra. Ty se snažíš navázat toho protihráče na nějakou strategii a ty se úplně, může ti to i jako zaslepit, protože ty jsi tak soustředil na tu svou kartu, která to měla rozhodnout, že jsi vlastně pak jako udělal jako, že nechci říct banální chybu, ale došlo tam k tam jako jednoduchý chybě a, a, to ti tu hru může pohrát. Tam ta psychická stránka v té hře hraje velkou roli. A já nevím, jestli to teda změní v pravidlech, ale určitě bych to doporučoval všude, kudy, kudy, bych chodil. Říkal bych tu hru opravdu pokládejte, hrajte to na víc vítězství, protože nemá smysl se trápit tím, že jednu hru nejsem schopný dohrát od nějakého momentu, protože ta hra je opravdu o tom to zahrát třikrát, čtyřikrát, desetkrát za večer. Doporučili byste to hráčům třeba Magiců, je to od stejného autora, spousta těch efektů je podobná nebo je stejná jako třeba některé karty v Magicích? Já si vezmu slovo, já navážu trošku na to, co jsem slyšel na SNU, kde jsem se právě u stánku Mintbaku zastavil a bavil jsem se, já nevím, jestli to byl přímo autor, ale já se bych ho poznal, spíš to byl někdo produkční ohledně té hry a on říkal, že se tu hru snaží cíleně držet hodně čistou, málo efektů, málo vlastností a že chtějí zprostředkovat nějakou jako rychlou hratelnost, ale já myslím, že tam tu inspiraci vidím. To teda přijde jako takový předkrm, před nějakou jako výživnější hrou Magiců, tam mám trošku problém, že vzhledem ke všem edicím, ke všem efektům, už se v tom jako docela solidně můžu ztratit, protože opravdu v Magicách těch efektů je jako nepřeberné množství. Ty karty umějí neuvěřitelný komba a teďka prostě ty lidi to mají opravdu jako našprtaný a, a jo, a tady ten je Planet Walker a můžu dělat tohle a ještě to zkuminu s tady tou kartou a tady ten nějaký super heroj a najednou člověk jako normální hráč se v tom ztrácí, zatímco v tomto opravdu tu taktiku řešíte až ve chvíli, kdy hrajete. Jestli bych to doporučil ultimátně hráčům Magiků, jak komu. Není to, není, není to úplně plnohodnotný magic, není jsou tam many, není tam stavění balíčků, což jsou jako uhelný kameny magiců. K tomu jsem se chtěl právě dostat, že, jo? že spousta her těch novějších jde tou cestou zjednodušování. Mně se třeba hodně líbil Keyforge, který zjednodušil magicy, tohle je ještě jako krok dalším směrem. Tady nejsou ani jako žádný další klásy, ani nic dalšího, je to ještě zase výrazně, výrazně kratší. Ale ten základní zážitek pro mě z toho, když teda vynechám třeba to stavení balíčku, který nemám rád a proto mě třeba ten Gifroš bavil víc, tak to je to, že skombinování dvou nějakých efektů, zahnání toho protivníka do kouta něčím jako chytře, chytře zahraným nebo ve správný čas zahraným, to tady prostě je, takže to mě bavilo. A jak říkáš, jednohubka, krm. Uh, filler super. Za mě právě, já bych se nebál to doporučit uh, každému fanouškovi magiku, který mu nevadí fillery. Protože často, když se řekne filler, tak se všichni vošívají a berou to jako nějakou méně cenou nebo méně hodnotnou hru, jako prostě nějakou kratochvíli. Uh, že to nebude nic moc hlubokýho, bude to prostě jenom něco, nějaká výplň, kterou budeme dělat spolu. Nicméně tady uh, Mosquish Road neboli Mindbug, ten je sice filler, ale je to takový ten filer, kdy máte pocit, že to je plnohodnotná hra, kdy i po pěti zahráních prostě pořád budete kombinovat ty efekty a hledat tu ideální sestavu, když to obvykle ty filery se rychle vyčerpají. A tady bych řekl, že si myslím už tím, že těch karet je 50 a vy jich budete mít vždycky jenom 10, tak ta cesta, než to jako objevíte všechno a než tu hru budete důkladně znát, než to budete mít naučený a proskoumaný, tak to bude chvíli trvat. A přišlo mi zábavný hledat tu cestu, jak to optimálně zahrát a jak třeba toho soupeře co nejvíc pojezdit a zahrát takový ten efekt, kdy on si řekne ty parchante, jak jsi to udělal? Jo, to je, to je dobrý. No. To se nám tady vlastně stalo, řekl bych, na konci každý, hry, kdy jsme si řekli, buď to hm, konec, no tak to se mi nepovedlo, jak to vymyslet příště, aby se taková situace nestala, a nebo přesně jsme řekli, hm, tak dobrý. Takže minimálně, co se týče všeho toho, co jsme tady teďka řekli, tak si myslím, že to bude vyznívat dost pozitivně. I ty ilustrace nejsou špatné, je to jako vtipný, zábavný. Mně se to hodně líbí. Otázka je cena, kolik to stojí. Na planetě to mají nyní za 425 korun, ale myslím si, že na, fest, na festiácích to mývají ještě o těch 26 korun méně. To vlastně jako není tak špatný. Já jsem si představoval, že za takovouhle hru, týhle velikosti 50 karet, bych dal něco okolo 350 korun v pohodě, ty 400 asi proč ne, není to špatný. Jsou tam nějaký počítadla těch životů, takže to je asi OK. No ono, možná trošičku problém je, že vo, teď nevím, jestli tři nebo čtyři stovky vejš už je království Valerie, ale pořád je to jako jednou tolik finančně. Jo? A království Valerie je podstatně větší box s podstatně více kartami, ale uh, řekl bych, že to je každý jiný hra, jiná hra, cílící na jiný publikum, respektive tohle je fakt jako filler. Je to prostě něco, co vytáhnete, rychle si to zahrajete a za půl hodiny to máte zahraný třikrát. Pro mě je ještě důležitý, jestli ta hra bude mít nějaký smysluplný pokračování a jestli vlastně se uchytí nějaká nová meta v té hře, protože u karetních her a zvlášť jako sběratelských her, a já myslím, že tady je tendence s toho udělat sběratelskou karetní hru, je důležitý, jak ta hra má život, jaký má vlastně i komunitu, jo? že vy asi chcete, aby to neskončilo jenom jako deskoherní duelovka, ale spíš jako turnajová duelovka. Tak to asi záleží na typu hráče. Mně třeba to, co teďka říkáš, vím, že jsou hráči, kteří to řeší, ale mně je to třeba úplně ukradený. Hmm. Mně tohle to úplně dokonale stačí, jako ta dvojkovka, která má tu variabilitu v tom, že se vezme z těch 52 karet, pro každou hru vybere 20, který se použijou, a to samo o sobě zajistí nějakou variabilitu. Mně to stačí, já si to zahru 10krát, budu spokojený. Já souhlasím, ale uvedu příklad, byla to hustá mela. Jestli si taky od Rexu pamatujete tu hru. Já jsem ji měl hrozně mě bavila, ale bohužel asi kvůli prodejům, tak nedošlo na plánované rozšíření. Dokonce ta základní krabice počítala s rozšířením a byly tam volné místa na to. No, to bylo vtipný trochu. No. no a ve světě toho vyšlo hrozně moc. A ta hra byla jako postavená, že byla hodně zábavná, že docházelo k absurdním situacím, kdy ninžové hrajou s Pirátama proti dinosaurům s Ufunama ale trošku se to ohrálo. My jsme to hráli docela hodně a tak trošku jsem ty rozšíření jako neoplakal, ale jako chtěl jsem je. Je, je pravda, že u tohoto typu možná to nebude tak nutný, že to funguje jako opravdu stand-alone hra, ale i tak by mě zajímalo, jestli bude možnost si to nějakým způsobem, třeba že vyjde nových 50 karet, ze kterých budeš moci hrát trošku jinou strategii, nevím, uvidíme. Když bude rozšíření, já dávám palec nahoru už teď, s rozšířením dávám oba palce nahoru, pokud nějaký vyjde a pokud dodržej kvalitu té současné hry. Co vy kluci? Já přemýšlím, jak se to jmenuje v obchodě, je to Mindbug nebo Moscow Road? No můžeš to hledat jak, jako Mindbug, tak jako mozkožrou. Nicméně pokud to budeš hledat na Google jako Mindbug, tak ti na 99% vyjde anglická verze. No, nevadí. Každopádně za mě je jako povedená hra, která se mi líbí a klidně bych si zahrál znova a znova. No já úplně jako vážně přemýšlím, že bych si něco takového pořídil, protože přesně to pasuje do té sbírky, kdy potřebuješ rychle něco vytáhnout a naučit nikoho pravidla jako hodinu. Jako opravdu na, na, na ten princip duelovky rychlý, Um, úsporný, akční, zábavný, to úplně jako splňuje. A navíc mi opravdu čím dál tím víc ta grafika, i tak, jak se koukám na ty karty, jak je tu máme na stole. Za mě palec nahoru taky. Tak to slyšíte, třikrát palec nahoru pro Moskožrouta. To byl náš krátký bonus podcastu Problém prvního hráče. Ještě dáme krátký servisní okénko. Problém prvního hráče můžete sledovat na sociálních sítích Facebook a Instagram. Dáváme tam postřehy z her a samozřejmě nějaký fotky a dojmy a pak nás můžete samozřejmě poslouchat na všech možných podcastových platformách, včetně YouTube. To je za nás vše. Zachovejte nám přízeň, pod, sdílejte nás, lajkujte nás, potřebujeme i vaši sociální bublinu a mějte se krásně, ahoj. Čau čau. Ahoj, já se taky loučím, mějte se fajn. Takže MindBug. MindBug. Ono se to jmenuje MindBug, jo. Mm. MindBug Moskvů Oni to nepřeložili. To je zvláštní. Zvláštní. Já bych čekal, že to fakt myšlenko, myšlenko brouk. A v Moskou, je, Moskou je dobrý. je dobrý, je dobrý ale jakože tady je to logo Mindbug. A to oni může. to nějak museli z nějakého důvodu. Hmm. Jako kdyby to byl Marvel, tak to chápu, ale ty ve to Moskou žrout. A to. je to, jo, tak to hra to, od Richarda viděl. Garfielda. Tak... Právě uh, Richarda Garfielda. Jo, jsem tak si tam to nech, nechat, co to můžeš číst. No. Tak jo, tak asi jdeme začít. Obrněný škorpion. Zkusím vyndat. Takže opět natočíme rychle. Jeden. To dokud je to horký zboží. Přesně, já už zap, zapomínám své dojmy. To je on, no, tak to není on. Tady Dobrý, jdem Jdeme. dál.